Ja vás vítam u mého ďalšieho videjka. No, možno ste mi ešte nikdy nevideli, a to je jedno. No, chtěla bych vám říct, že budu natáčet videa, takže mi do popisku můžete napsat, co bych měl točit, protože v 15 už budu mít, no, v 15, ve 14 budu mít koně, takže budu určitě i videa o koních s kamarádkami, ty budou mít taky koně. Už máme naše tři, no, takže teď už si budeme vybírat do první to hřívátko, protože možná narodí. A tady jsem už u stetu. Ne, no, prostě nikdy to vám nebudu říkat. A, no tak, asi tak. To bylo jen kratičké video a mám ráda fialovou a modrou. To už zatím čest.